Dobrý večer z Jižní Moravy. Na Orli Znojmo čeká v mezinárodní hokejové soutěži EBL pořádná fuška. Do Nevoga arény totiž dorazili úřadující šampioni z Klagenfurtu. Domácí hokejisté se ale po úvodní porážce s Gradcem rozehráli do slušné formy a následně si připsali 3 výhry v řadě. V posledním utkání na ledě silného Salzburku Znojmo vedlo už 3-0, ale nakonec padlo na nájezdy, tak snad z Orly ztracené vedení nějak nezamává a dnes se vrátí opět na vítěznou vlnu. Pojďme se podívat na sestavy obou dnešních soupeřů, jak do toho dnešního utkání nastoupí. V brance Klagenfurtu bude s číslem 30 Lars Haugen, kryt záda mu bude s 31 David Madlener. V první obrané dvojici bude nastupovat 65 Michael Kernberger a s trojkou David Fischer. První útok hostí číslo 50 Matthew Neal, 18 bude mít Thomas Koch a číslo 10 poté Andrew Kouzek. Druhý obranný pár budou tvořit 16 Patrik Harant a s 28 Martin Šumnik. Ve druhém útoku nastoupí ze 17 Manuel Ganál, s 98 Daniel Obersteiner a číslo 11 bude mít Lukas Haudum. Třetí obranný pár 84 Ramon Schnetzer a 92 bude mít Clemens Unterweger. 81 bude mít ve třetím útoku Marco Richter, 27 Thomas Hundertfund a číslo 46 Johannes Bischofberger. Jako sedmý obránce bude připraven do hry s číslem 67 Petter Hansson. Ve čtvrtém útoku pak s 21 Manuel Gajer, 72 bude mít Sim Livik a 47 Marcel Witting. No a jako 13. útočník pak bude připraven naskočit do hry s 19. také Stefan Gajer. Trenérem hostujícího týmu je Finn Petri Matikainen. A teď se pojďme podívat na sestavu domácího týmu. Číslo 35 bude mít Tému Lasila, záda mu bude krýt s 98. Dominik Groch. První obranný pár číslo 6 Kevin Tenci a 16. bude mít Adam Sedlák. Útoku poté budou nastupovat s 88. Anthony Luciani. 53. bude mít Radim Matuš a číslo 23 Tomáš Svoboda. Druhý obranný pár z Nojma 19 Aleš Sova a s ním bude nastupovat s 87. Ondřej Mikliš. Druhý útok bude hrát ve složení 41 Michal Gago, 61. bude mít Filip McRae a s číslem 72 bude nastupovat Aaron Beriša. Třetí obranný pár 15 Antonín Bořuta a 31 bude mít Jakub Stehlík. Třetí útočná formace Orlů 22 Patrik Novák, 10 David Bartoš a 93 bude mít Petr Beránek. Jako sedmý obránce bude do hry připraven s 21 Adam Jonáš. Čtvrtý útok bude nastupovat ve složení 34 Vladimír Oščádal, 20 bude mít Matěj Češík a 70 bude mít Parker Bowles. Jako 13. útočník bude do hry připraven naskočit 69 Martin Kosnar. A trenérem domácího týmu je Miroslav Fričer, kterému právě tleská celá Nevoga arena, protože kouč domácích hokejistů si právě na ledové ploše Nevoga arény přebral dárečky k 60. narozeninám, které oslavil v minulém týdnu. Jak už jsem zmiňoval, radost mu v tom minulém týdnu dělali i hokejisté z Nojma, kteří bodovali ve všech 4 posledních zápasech. A navíc dnes, pokud se jim podaří vstřelit 2 branky, tak ta druhá by byla v EBL v pořadí už 15. Tak uvidíme, jestli se Znojmo dnes dočká takového sympatického jubilea. Miroslav Fričer děkuje fanouškům, kteří mu tedy zatleskali k narozeninám. A za malinkou chvilinku bude vše připraveno k tomu, aby utkání mezi Znojmem a Klagenfurtem mohlo začít. Klagenfurt zatím nemá tak povedený vstup do sezóny.
a z uplynulých 6 zápasů si připsal pouze 2 výhry, další 2 body pak bral po prohrách prodloužení. A ještě nám zbývá představit si rozhodčí dnešního utkání. Těmi hlavními budou Tripimir Piragič a Stefan Siegel. Na čarách jim potom budou pomáhat Matajs Hrybar a Kristián Kapsar. Vrátím se ještě k té bilanci Klagenfurtu. Naposledy v neděli Klagenfurt prohrál 2-4 na hřišti Lince. Přesto dostal tým 2 dny volno. No a do toho dnešního utkání se kouč Klagenfurtu Petri Matikainen rozhodl nenasadit nejproduktivnějšího hráče týmu Nika Petersena a člena první obrany Edma Comrieho. Domácí trenér nebyl spokojený s tím, jak se tahle, hostující trenér nebyl spokojen s tím, jak se tahle dvojice prezentovala na úvod sezóny, a proto tedy dnes místo nich dostali šanci Ramon Schnetzer, obránce, který nahradí Edma Comrieho. No a místo Nika Petersena dnes ve druhé formaci nastupuje na centru Daniel Obersteiner. Tady Lars Haugen, 32-letý brankář Klagenfurtu. V letošní sezóně odchytal 5 utkání, procentuální úspěšnost obdržených branek má 90,3% a průměr obdržených branek na zápas 2,45. Jeho protějšek Teemu Lassila také nastoupil do 5 utkání, ale zatím ta čísla nejsou tak dobrá, i když ani ne o moc horší. A Teemu Lassila má průměr obdržených branek na zápas 2,56. No a mezi tím už je všechno připraveno k tomu, aby v Nevoga aréně mohlo vypuknout 7. kolo mezinárodní hokejové soutěže EBL. A domácí byli na vazování úspěšnější, takže Kevin Tenci může přihrát Adamovi Sedlákovi. Ten si vybírá Lucianeho, který protečoval kotouč do útočného pásma, kde se k němu ale dostal David Fisher. Ale Znojmo ještě stále v útočném pásmu, tohle bude střela od modré, kterou vyslal Kevin Tenci, ale trefil pouze hráče v bílém, takže teď musí spěchat zpátky. A tohle bude zakázané uvolnění, takže po 24 vteřinách se hra vrátí před branku Klagenfurtu. Znojmo vstoupilo aktivně do toho utkání a hned se snažilo natlačit do zakončení. To se zatím ještě nepovedlo, ale teď k tomu bude mít další příležitost, protože se vazuje v útočném pásmu Filip McRae. Nachystaný navazování, proti němu Tomas Koch. A rakouský útočník byl úspěšnější, David Fisher. Kernberger vrací Fischerovi. Ale hostům se nepodařilo dostat kotouč z obraného pásma, takže Znojmo může stále útočit, i když na ledě už je druhá formace. Berisha za brankou u puku. Musí počkat, až mu najde někdo ze spoluhráčů Mikliš a jeho nahození. Trefil ale pouze Nýla. Ale k puku se ještě dostal Gago a vrací kotouč hned na branku Klagenfurtu a Haugen si připisuje další úspěšný zákrok. Teď už dopředu spěchá Matt Neal a nachází Kouzeka na pravém křídle, který okamžitě vypálil, ale Teemu Lassila si s touhle šancí Klagenfurtu poradil. Takhle zakončoval Andrew Kouzek po přihrávce Matthewa Neala. Ale s touhle střelou nemohl mít zkušený finský brankář ve službách českého týmu problémy. Obersteiner na vhazování proti Davidovi Bartošovi. A přestože byl znojemský útočník úspěšnější, tak se vůli bude opakovat. Čárovému rozhodčímu se tam nelíbilo počínání hráčů na vhazování. Se teď musí bránit. Bořuta dokázal odpálit kotouč po mantinelu, ale Patrik Novák stejně úspěšný nebyl. Bořuta znovu bojuje u mantinelu s Obersteinerem.
Harant zachytil ještě kotouč na modré. A teď bude hrát Lasila. Rozhodl se odpálit kotouč po mantinelu. A tohle bude zakázané uvolnění. A vazovat se tedy bude před znojemskou brankou. Orly zatím v každém zápase této sezóny vstřelili 3 branky. Takže pokud by se jim to povedlo i dnes, tak by se dočkali toho jubilejního 15. gólu Febel. Teď si ale musí dávat pozor na šanci hostí, ale Tému Lasila byl připravený. Tady s 81. Marko Richter, 23-letý rodák z Vídně. A Tomas Hurndrtfund byl úspěšný na vhazování. Unterwegerovi se nahození nepovedlo. Bischofberger za brankou. Ještě vrací na Unterwegera. Ten dává za branku zpět, kde se k puku dostal Bischofberger. Ale dobře ho tam napadal Kevin Tenci. Ale Bischofberger se ještě jednou dostal k puku. Ale byla pískána přihrávka rukou, takže ofenzivní akce hráčů v bílo-červeném byla zastavena. Vazovat se tedy bude ve středním pásmu. A Radim Matuš proti Livikovi nakonec neuspěl. I když Livikovi museli pomoct spoluhráči. A Lasila teď má problémy v rozehrávce. Naštěstí pro domácí tam nikdo v bílém nebyl a pozor na druhé straně Luciani. Ovšem jeho přihrávka se nakonec dostává až k Tomášovi Svobodovi a ten otevírá skóre utkání. V čase 2 minuty a 32 vteřin se Znojmo tedy ujímá vedení. A Tomáš Svoboda si připisuje 3. branku v této sezóně. Svoboda už byl v těžkém úhlu, ale dokázal to trefit naprosto parádně. A Haugen nedokázal už na tu skvěle umístěnou střelu zareagovat. Takže Znojmo se ujímá vedení. A fanoušci na stadionu mají oprávněně radost. Zakombinoval se Šudnikem, ale teď už Mikliš, ovšem rozehrávka se mu nepovedla. Neil na modré po dobré práci Kouzeka. Koch, ale dobře se o něj postaral Mikliš. Ovšem za brankou je u puku ještě Andrew Kouzek, ale jeho pobídka nikoho ze spoluhráčů nenašla. A teď už kotouč doklouzal až za branku Klagenfurtu. A tak se opět bude vhazovat před brankářem Lasilou. Znojmo dokázalo poslední 3 domácí duely proti Klagenfurtu vyhrát. A určitě by si tady všichni přáli, aby tahle série pokračovala i nadále. Znojmo opět v útočném pásmu. Ale McRae nakonec nedokázal vydolovat ten kotouč, ale ještě napadají Berisha s Gagem a málem se dostali k puku. Teď už ale dopředu míří Ganál a vybral si Haugena a jeho střelu. Dobře viděl Tému Lasila a jeho lapačka byla připravená, takže Lukas Haudum s tímhle střeleckým pokusem neuspěl. Lukas Haudum, 22-letý rakouský útočník, odchovanec Lince. Dorostu odešel do Švédska, kde působil až do minulé sezóny, kterou strávil ve druhé švédské soutěži, kde odehrál 43 utkání, střelil 13 branek a přidal 14 asistencí. Zahrál si také na mistrovství světa, kde ale v 7 zápasech nebodoval. Dopředu žene Richter.
Bischofberger. Stále Bischofberger vybírá si Schnetzera, ten vystřelil, Vasilovi ten puk vypadl a pohyboval se tam v mezikruží. Poté tam ještě pálil Bischofberger, ale žádné nebezpečí z toho nebylo. Unterweger si poradil zadovkou na Schnetzera. A oba týmy střídají, takže Ramon Schnetzer počká, až na led skočí čtvrtá formace Klagenfurtu. A Simlivik spěchá za pukem, má tam ještě na levém křídle Ganála. Snažil se nasměřovat tu přihrávku na něj, ale němští obránci byli připraveni. A teďka překazil rozehrávku Harantovi Oščádal a okamžitě napadá Becky Klagenfurtu. Harant vybírá si Gaera a ten nahazuje do pravého rohu, kde byl ale první Kevin Tensi. A tomu se nepodařilo vyhodit, ten kotouč ale nakonec vypadl Schumnigovi z výstroje někde ve středním pásmu, takže rakouský obránce musel pouze nahodit a poté odešel střídat. Kevin Tensi bude rozjíždět další ofenzivní snažení Orlů. Anthony Luciani, nejproduktivnější hráč soutěže EBL, teď nezachytil tu přihrávku. A proto se hra vrátí zpátky do obraného pásma Znojma. Anthony Luciani v těch dosavadních pěti zápasech vstřelil dvě branky a přidal 6 asistencí, takže z 8 body tedy mu patří v kanadském bodování mezinárodní soutěže EBL zatím třetí místo. Tomáš Koch navazování proti Matušovi. První jmenovaný byl úspěšnější, takže hned poté pálil Michal Kernberger. A tady velká šance, se kterou si ale dokázal poradit Tému Lasila. Myslím, že to byl Tomáš Koch, kdo tam zakončoval. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Matt Neal takhle dobře našel Tomáše Kocha před znojemskou brankou. Ovšem zkušený 36-letý rakouský útočník na znojemského brankáře nevyzrál. Fischer za branku, kde se k puku dostává Koch. A po souboji s Kochem tam upadl Radim Matouš, ale rozhodčí neviděli na tomto zákroku nic nedovoleného. A kotouč končí po vyhození Tomáše Svobody na hráčské lavici Znojma. Takže 14 minut a 6 vteřin před koncem první třetiny se bude vhazovat opět před brankářem Lasilou. Obersteiner navazování proti McRaeovi. Filip McRae je jedna z předsezónních posil Znojma. Nakonec své místo našel na centru druhé formace, ale teď pozor na tenhle závar. Manuel Ganál se tam snažil z backendu zakončit. Ještě další velká šance po střele Lukase Hauduma. Obersteiner se naštěstí pro domácí k dorážce nedostal. Antonín Bořuta nepustil Obersteinera. A taky z toho nakonec postavení mimo hru. A my si teď dáme krátkou reklamní přestávku.
Po loňské vítězné sezóně se sestava Klagenfurtu příliš nezměnila. Rakušané zaznamenali pouze 4 transfery. Takže ten tým je skoro totožný s tím, který loni byl nejlepší. Vlastně odešli jen dva hráči, místo kterých přišli dva jiní, ale k tomu se dostaneme později. Dopředu Jiří Bischofberger, ale Bartoš ho nepustil. Ale sám také neprošel přes Unterwegera. Ale nakonec se přeci jen podařilo mu dostat do útočného pásma. Beránek, Bartoš. Ještě Beránek. Ale tahle střela nebyla nijak nebezpečná. David Bartoš. Stále David Bartoš, až teď si ale neporozuměl s Jakubem Stehlíkem. A těžit z toho mohou hosté. K Richtrovi se přihrávka nedostala. A Tomáš Hundertfund i tak nedokázal nasměřovat. A bude se vylučovat. Na trestnou lavici míří Jakub Stehlík, takže uvidíme první početní výhodu v dnešním utkání. Tady ještě se můžeme podívat na ten zákrok Jakuba Stehlíka, který takhle osekával Tomáše Hundertfunda, který tak nemohl přihrávat. A uvidíme tedy první přesilovou hru. A znovu se podařilo hned na úvod vyhodit kotouč až za branku Klagenfurtu, což je velice dobře, protože Znojmo má zatím nejhorší oslabení v soutěži EBL. Zatím hrálo v početní nevýhodě 17krát a inkasovalo 6 gólů. Procentuální úspěšnost bráněných oslabení tak má 64,7. A dopředu teď spěchá Matthew Neal. Fischer bude pálit, ale ten kotouč má pevně v moci Tému Lasila. Je dobře, že ho dokázal udržet. A nikdo z hráčů v bílém tak nemohl dorážet. Čekali tam jak Matthew Neal, tak také Manuel Ganál. Koch. Unterweger, znovu Koch. Před brankou čeká kouze Koch a jeho střela. Ale trefil pouze Mikliše, který se před brankou staral o Andrewa Kouzeka. Ještě minutu a 13 vteřin tedy bude Jakub Stehlík odpočívat na trestné lavici. Klagenfurt je, co se týče využitých přesilových her, na 6. místě. Hrál jich zatím 18, střelil 3 branky. A procentuální úspěšnost tak má 16,7%. Hundertfund úspěšný na vazování. Znovu Tomáš Hundertfund. Haudum, Hundertfund. Harant. A přihrávka od Šumliga, která mířila zpátky na Haranta, se stala kořistí Radima Matuše. Takže domácí mohli alespoň částečně vystřídat. A teď za pukem spěchá Filip McRae a dostal se k němu a navíc ho také ještě dokázal na docela slušnou dobu udržet v dostatečné vzdálenosti od brankáře Lasily. A už jen půl minuty trvá do vypršení trestu Jakuba Stehlíka. Ganál. Hundertfund, ale Šumnik ten skákavý kotouč nedokázal spacifikovat a tak se opět hraje ve středním pásmu. Michal Gago, po něm ale Lukas Haudum. A Jakub Stehlík právě skočil na ledovou plochu, takže oba týmy v plném počtu. Klagenfurt
První přesilovou hru v tomto utkání nevyužil Gajer. Teď už jsou ale opět u puku domácí Mikliš. Přidělal problémy parťákovi v obraně Alešovi Sovovi, který je teď u kotouče. Mikliš. Ten si vybral Davida Bartoše, který spěchá dopředu. Nalevo měl ještě Patrika Nováka. Ještě se tam snažil z backendu střílet Beránek. Ondřej Mikliš a jeho nahození. A dobrý zákrok Larse Haugena. A Orly se teď usadili v útočném pásmu. Patrik Novák bojuje v rohu kluziště. Tam také Aleš Sova. Na pomoc přijel také Petr Beránek, který nakonec se k tomu kotouči dostal. A tohle je rána, kterou vysílá Aleš Sova, je to 2-0. V polovině první třetiny se Orly Znojmo ujímají na vlastním ledě dvoubrankového vedení, když se krásně od modré čáry trefuje Aleš Sova. Druhá branka 28-letého zadáka v této sezóně mezinárodní hokejové soutěže byl. Sova si najel na okraj levého kruhu. No a vypálil naprosto přesně. S touhle ránou nemohl Lars Haugen vůbec nic dělat. Ještě tam v brankovišti operoval David Bartoš a znepříjemnil tak Haugenovi ten zákrok. To ale nic nemění na tom, že v polovině první třetiny Orly Znojmo vedou nad Klagenfurtem 2-0. A určitě se jim ten vstup do utkání vydařil mnohem lépe, než ve druhém kole mezinárodní hokejové soutěže EBEL, kdy hráli doma s Gracem. Tohle utkání jsme vám také nabídli v přímém přenosu. Teď si ale musí domácí dát pozor, ale na chviličku si mohou odpočinout, protože kotouč je znovu ve středním pásmu, kde ho má Matthew Neal, ale dobře napadal Vladimír Ošťádal a nenechal kanadského útočníka rozehrát. Clemens Unterweger, 27-letý obránce, v Klagenfurtu působí druhou sezónu, takže loni přišel akorát včas, aby mohl oslavit s Klagenfurtem mistrovský titul. Ale teď pozor na Lučiányho, co vymyslí. Nakonec vypálil a trefil lapačku Larse Haugena. Radim Matouš hledal před brankou Lučiányho, ale ta přihrávka nebyla dostatečně přesná. Dopředu teď míří Haudum, ale rozhodl se, že nahodí. A tému Lasila raději schoval kotouč v lapačce. Oba týmy tak mohou vystřídat a vazovat se bude před brankářem Lasilou. Mikliš upadl a nepodařilo se mu odehrát ten puk a velká šance Hundertfunda. Zůstala ale nevyužita. Mikliš. Tady je Gago. Ale jako první bude u puku Hundertfund. Schnetzer. A střelec druhé branky Aleš Sova si vybírá Berišu. Stále Beriša. Teď už Filip McRae, stále Filip McRae nakonec si zakončil. Zkoušel to někam mezi betony Lause Haugena. Ten byl ale tentokrát pozorný. A teď tu máme zakázané uvolnění, takže 7 minuta 21 vteřin před koncem první třetiny se bude vazovat před brankou hostí. Tady ještě jednou ten pád Ondřeje Mikliše, ze kterého mohla být nepříjemná situace, ale nakonec to všechno Orly zvládli bez úhony. Se opět bojuje v obraném pásmu Klagenfurtu. Ale domácí dobře napadají a dělají problémy hostujícímu týmu, který teď nemůže nějak kloudně rozehrát. Tady bude jako první Beránek.
sbírá se Stehlíka, ale jeho přihrávka na Bořutu byla moc prudká. A tak může Patrik Harant, kterému se Kotouč ještě vrátil. Harant nakonec vypálil. Vasila ten puk neskrotil. Naštěstí pro domácí se od něj odrazil k jeho spoluhráčům. Další zakázané uvolnění. Tady s 16. Adam Sedlák. Ve Znojmě působí druhou sezónu. V tom loňském ročníku mezinárodní hokejové soutěže EBL odehrál 46 utkání, vstřelil 3 branky a přidal 20 asistencí. V letošní sezóně už má na kontě 2 branky, takže by možná mohl být letos ještě produktivnější. Nebo respektive v této sezóně. Matthew Neal vybral si Andrewa Kouzeka. Češík na Oščádala, který ale o puk přišel ve středním pásmu. Znovu Oščádal. Oščádal nahodil Kotouč o mantinel. Tam byl ale jako první Klemens Unterweger, teď už dopředu míří Neal. A znovu Matthew Neal. Ještě zasekávačka. Howden. Ani tato šance nebyla využita, ovšem Klagenfurt ještě zůstává v útočném pásmu. Unterweger nakonec si vypálil před brankou, ještě čekal Manuel Ganál, který se nakonec dostal ke Kotouči, je u něj tenci. Ganál si vybírá Unterwegera, ten znovu vypálil, ale trefil pouze hůl Vladimíra Oščádala, od které se Kotouč odrazil do ochranné sítě. A my si teď dáme krátkou reklamní pauzu. Jsme zpátky ve Znojmě, kde se dnes hraje 7. kolo mezinárodní hokejové soutěže EBL a Orly Znojmo zatím 5 minuta 21 vteřin. Před koncem úvodní 20 minutovky vedou nad Klagenfurtem 2-0. Ovšem teď se musí bránit, protože Klagenfurt byl usazený v útočném pásmu, ale po dalším zakázaném uvolnění se do něj zase vrátí. Domácí nemohou střídat, takže musí zůstat na ledě ta stejná pětice. Hundertfund na vhazování proti Matušovi. Bischofberger a hledá před brankou jednoho ze spoluhráčů, byl to Marko Richter. Ten ale nedokázal zakončit nějak nebezpečně. Matuš teď bojuje o puk společně s Miklišem. A nakonec se Matušovi podařilo získat ho pro sebe. Teď je to 2-2. Luciani se dostává k puku, ještě vracel Kotouč Svobodovi. Tahle kombinace ale tentokrát nevyšla. Ale Orly opět dobře napadají a dělají Klagenfurtu problémy v rozehrávce. Ani Šnecrovi, ani Šumnigovi se to nepovedlo. A tak Orly mohou zkusit ještě ohrozit Larse Haugena a Anthony Luciani. Nakonec ale nikoho ze svých spoluhráčů nenašel a dopředu tak spěchá Marko Richter. Bude ale muset počkat, až jeho spoluhráči vystřídají, a tak se rozhodl pouze nahodit. Tam rychle napadá Simlivík. Estonský hokejista s finským pasem David Fischer. Kernberger. Livík přihrávku nezachytil, Gago.
Nakonec se podařilo znovu dostat ten kotouč do středního pásma. Se k němu ale Antony Luciani nedostal. A oba týmy tak střídají. Berger. Jeho přihrávka ale našla pouze Kevina Tenciho, ale tady pozor, Matthew Neal v úniku. A tohle bylo čisté, rozhodčí zůstávají v klidu. Tak teď si nejsem úplně přesně jistý, proč hlavní rozhodčí přerušil hru. Jestli měl někdo nepovolenou výstroj. Protože ukazoval na helmu. Tady ještě jednou ten souboj Sedláka a Netanila, který byl ale v pořádku. Se kotouč nepříjemně odrazil od branky, ale byl u něj Kevin Tenci a povedlo se mu ho vyvést až do útočného pásma. Teď už ale Unterweger. Po Schnetzerovi znovu Unterweger. Ovšem hráči v červeném napadají velmi vysoko a Klagenfurt má s tou rozehrávkou problémy. Teď rána Kocha, která byla tečována Kevinem Tencim a změnila trochu směr, ale šla mimo Rána Haranta, který trefil pouze Bartoše. A tohle je postavení mimo hru. Vidíme, jestli ho náhodou čárový rozhodčí neposoudí jako úmyslný. To by se pak vazovalo v obraném pásmu Klagenfurtu. Vypadá to ale, že to tak rozhodčí neviděli. A bude se vazovat ve středním. I když v tomto případě by to klidně umyslný offside být mohl. Rand. Když musí spěchat za pukem, napadá ho Ganál. Haudum. Šumnik. Okamžitě nahodil puk před branku, kde čekal Ganál. Ale Mikliš ho tam nepustil k žádné dorážce a asi zbytek celé té situace pohlídal. Takže 2 minuty a 5 vteřin před koncem první třetiny se bude znovu vhazovat před Tému Vasilou. Tady Ondřej Mikliš, který vypadal potom v té poslední situaci trochu otřesený. Ale vypadá to, že bude v pořádku. Ale pozor na další šanci Hauduma. Kde je puk? Ještě se dostal ke Ganálovi, ale ten ho nedokázal usměrnit mezi tyče. A tady Tomáš Svoboda nahazuje. Klagenfurt se teď tlačí dopředu. Chtěl by před odchodem do kabin alespoň skorigovat ten nepříznivý stav. Michal Kernberger ale teď opět musí počkat, až se mu nabídne některý ze spoluhráčů, protože Orly opět napadají velmi vysoko a hosté nemají kudy. Ale teď je z toho přečíslení 3-2. Němčtí se ale stihli vrátit. Před brankou čekal Richter, ale přihrávka od Bischofbergera k němu nepřišla. Fischer. Richter. Bischofberger. Ale Bischofberger a vybíjí asi Davida Fischera, který vypálil, ale trefil pouze připraveného Tému Asilu. Následně se domácím podařilo vyhodit ten puk, ale pouze do středního pásma, kde ho Kernberger vrací Fischerovi. Ten si vybral Tomase Hundertfunda, který chtěl protečovat na Johannese Bischofbergera. To se ale tentokrát hostům nepovedlo, ovšem špatná rozehrávka, dopředu může Clemens Unterweger. A byl faulovaný. Takže 26 vteřin před koncem první třetiny bude mít Klagenfurt po druhé v utkání možnost
zahrát si přesilovou hru. No a tím, kdo usedne na trestnou lavici, bude opět Jakub Stehlík. A opět zasekání. Takže 26 vteřin budou mít hokejisté Klagenfurtu v první třetině na to, aby se pokusili využít druhou přesilovou hru v utkání. Tomas Koch úspěšný na buli. Unterweger. Koch. Neil. Koch. Fischer. Měl to ale na backhand, tak si musel srovnat kotouč. A teď Fischer se ocitl už mimo útočné pásmo. A rozhodčí si toho správně všimli a teď pozor, ještě nějaké nedorozumění mezi Patrikem Novákem a Davidem Fischerem a bude se vylučovat znovu 6 vteřin před koncem první třetiny. Tentokrát ale půjdou na trestnou lavici oba dva kohouti za tu vzájemnou potyčku, takže Patrik Novák a David Fischer byli odesláni trestnou lavici, aby trochu sklidnili emoce. 6 vteřin před koncem první třetiny se vhazuje ve středním pásmu. Orly Znojmo hrají v oslabení. A pokud se jim podaří během těch 6 vteřin neinkasovat, tak si do kabin odnesou náskok 2-0. Úspěšné vhazování. Podání Orlů znamená, že se Klagenfurtu v té úvodní 20-minutovce skórovat nepovede, nicméně hosté si do druhé třetiny přenesou ještě minutu a 35 vteřin dlouhou přesilovou hru. A my se zatím můžeme podívat na to nejzajímavější, co se v té úvodní 20-minutovce událo. Takhle se dostal k puku Tomáš Svoboda a ve třetí minutě otevřel skóre dnešního utkání, když se dobře trefil už z takové neúplně ideální pozice, ale Tomáš Svoboda se nerozpakoval a zamířil naprosto přesně a třetím gólem v této sezóně otevřel skóre dnešního utkání. Poté takhle vypálil z levého kruhu Aleš Sova a v 11. minutě se tak Orly Znojmo ujali dvoubrankového vedení. Sova vypálil opravdu velmi tvrdě z hranice levého kruhu. Před brankou tam ještě vyvíjel na brankáře Haugena tlak David Bartoš, nicméně celá situace skončila druhou brankou Znojma, takže Orly po 20 minutách vedou nad Klagenfurtem 2-0. To je prozatím z první třetiny vše a my se samozřejmě za pár minut do Znojma zase vrátíme.